A já bych vám chtěl něco říct o tom, jak a proč dělat aplikaci skoro zadarmo. Nebo jestli to jde zadarmo, nebo ne, nebo jak k tomu přistupovat. Takže otázka samozřejmě zní, jestli to vůbec je možné dělat zadarmo aplikaci. Zadarmo myslím, jako, že uděláte svoji aplikaci a nestojí vás to vůbec žádné peníze. Tak samozřejmě za předpokladu, že umíte programovat a nějaké věci, tak to zadarmo skutečně jde. Nebo jediné, co je teda bezpodmínečně potřeba zaplatit, je vývojářský účet u Apple, který stojí $99 ročně, to znamená necelé 2000. Ale jinak všechno se dá udělat zadarmo. Samozřejmě ne vždy je dobré jako dělat věci zadarmo, dělat šetřit na věcech. Jako. Osobně si myslím, že pokud nejste vyloženě nějací jako super dobří ve všem a neumíte jako všechno, tak si něco radši zaplaťte, než abyste to zkoušeli dělat sami. Jo? Samozřejmě takový lidé existují, třeba aplikace Reader, což je výborná aplikace na čtení RSS, tak to dělá jeden člověk a ten dělá programování a design a prostě marketing a všechno a zvládá to. Nebo tuším, že aplikace Moneybook, která je zase velmi dobrá na sledování vašich útrat, tak to taky dělá jeden člověk a prostě grafika, programování, všechno, ale takových lidí, kteří dokážou opravdu tohle všechno zvládnout sami, je minimum. A většina lidí tohle neumí, já taky. A proto je lepší některé věci jako si říct OK, tak tohle radši, než abych to sám zkoušel dělat, tak si někoho na to seženu. No, takže moje rada zní, to, co umíte dobře, to si udělejte sami. To, co tak dobře neumíte, tak si na to zkuste někoho dalšího sehnat. Buď to za peníze, nebo se to dá i zdarma za nějakých jiných podmínek. Zdůvodnění jednoduché, že nikdy sami neuděláte něco, pokud to fakt neumíte, jako co by udělal nějaký jiný profík. A za druhé, když se to budete pokoušet dělat, tak vám to zabere hromadu času. A říká se, že čas jsou peníze a já říkám, že čas je dražší než peníze. A třeba já, kdysi ještě jsem si dělal svoje webové stránky a snažil jsem se si prostě to všechno nadizajnovat, naprogramovat a strávil jsem tím strašně moc času, zvlášť jako ten design prostě neumím. Takže to stejně vypadalo škaredě. Zabil jsem tím strašně moc času, pak jsem se to snažil nakódovat do HTML, které tak nic vás neumím, takže ve výsledku jsem strávil hromadu času a výsledek byl nevalný. Přičemž teď jsem si koupil webovou šablonu za $8, jo, což prostě je 150 korun nebo kolik, a za tuhle cenu prostě mám úplně perfektní jako vzhled, perfektně je to nakódované do HTML, je to optimalizované pro mobilní stránky, je všechno možné. A tohle bych prostě nikdy v životě vůbec nebyl schopen vytvořit, natož kolik bych pokoušením se toho vytvořit jako strávil času. No, takže někdy je dobré prostě utratit pár peněz a raději si něco nechat udělat někým jiným, lepším, a ve výsledku na tom vyděláte, protože ušetříte čas, který můžete věnovat něčemu jinému. A ten výsledek bude lepší, takže si vás pak více lidí koupí třeba. No. Takže mám tu pár tipů, jak a kde ušetřit. Dá se ušetřit na vývoji. Jako, pokud chcete mít vlastní aplikaci, tak velmi silným předpokladem je, že umíte programovat. Když neumíte programovat, tak to bude hodně těžké. No, ale i když umíte programovat, já třeba ve svých aplikacích většinou jako více než půlka zdrojového kódu stejně není mojeho. A vůbec se za to nestydím. Prostě využívám toho, že existují stránky třeba jako GitHub, kde prostě je obrovské množství různých už upravených knihoven, které řeší nějaký problém, které můžete použít do svého projektu a nemusíte to celé znova programovat. Tak dále.
Samozřejmě největší zdroje GitHub jsou další, například Pokua Controls. To je webová stránka, kde si můžete stáhnout buď to zadarmo, nebo koupit nějaké taky už hotové řešení. Jak Pavel mluvil, že se dá koupit celá aplikace naprogramovaná, tak to Pokua Controls je spíš, že tam koupíte jenom nějaké části, dejme tomu třeba kalendář, nebo nějaký graf, nebo nějaký prohlížeč fotografií, nebo něco. Koupíte si tady tuhle část a tu integrujete do své aplikace a už to nemusíte sami programovat a ušetří vám to hromadu času a stojí to, teď nevím, ale třeba 20-30 dolarů, ty lepší 50, jako není to zas tak drahé. Další věci samozřejmě jsou přímo ukázkové kódy od Apple, z toho se dá taky hodně vzít, přebrat do vlastních aplikací. A vlastně si myslím, že Apple to chce, abyste ty jejich, protože taky programuje ty jejich ukázkové kódy, aby to vývojáři používali do svých aplikací. A spousta dalších, když trošku zagooglíte, tak toho najdete obrovské množství. Takže by nemělo velký smysl tady dělat nějaký zdlouhavý výčet. No a pokud náhodou programovat neumíte, tak to je horší, ale dá se. Buď to, mě napadly teda dvě možnosti, buď to si sehnat nějakého začínajícího programátora, který hledá reference a třeba vám to udělá zadarmo nebo za nějaký malý peníz. Já si pamatuju, když jsem programoval svoji první aplikaci, tak prostě jsem si za ně řekl 5000, jo, což to je úplně... Teďka, když si řeknu 5000, tak je to směšná částka. Předtím jsem byl studentík a to živili mě rodiče, takže 5000 pro mě bylo hodně peněz, že jo? Ale 5000 jako skoro nic není. Samozřejmě, když si sežene za začínajícího programátora, tak většinou ten zdrojový kód tomu bude odpovídat. Můj první kód jako taky nebyl úplně nejslavnější, ale ta aplikace na druhou stranu tak nějak fungovala, jo? No, a nebo existují taky možnosti získat třeba zkušeného programátora a pokud ho natchnete pro svůj projekt, tak může být ochoten třeba programovat zadarmo, ale za nějaký podíl na zisku z aplikace. Což třeba já, když mě osloví někdo se svým nápadem a zdá se mi to, jako, že to má velký potenciál, tak třeba jsem taky ochoten jít do podílu a třeba naprogramovat to levněji nebo úplně zadarmo a můžu si dovolit vlastně ty peníze až mít pak ze zisku z té aplikace, pokud já sám věřím, že ta aplikace vydělá víc, než kdybych si o to řekl normálně jako za úkolovou práci. Jo, to záleží. Další možnost. No, pak jak trošku ušetřit na designu. Samozřejmě u iOS aplikací je design velmi důležitý. Není radné ho podceňovat, ale i tak se dá, když jako nemáte svého designéra, tak se to dá nějak jako jednodušeji vyřešit. Existují zase stránky, třeba App Design Vault nebo My App Templates. A to jsou webové stránky, kde si stáhnete nadizajnovanou hotovou aplikaci v podobě takové nějaké jenom jako prázdných obrazovek, kde ale už je naprogramovaný ten celý vzhled a grafika. A vy do těch prázdných obrazovek v podstatě jako si dodáte svoje data nebo funkce a dáte těm tlačítkům nějakou funkci, kterou budou vykonávat. Ale je to o tom, že když nemáte peníze třeba na designéra, který jako může být poměrně drahý, a máte nějakou aplikaci, která nevyžaduje mít úplně jako vynikající design, což si myslím, že všechny aplikace nemusí být skvěle nadizajnované, jako musí vypadat dobře, ale stačí dost dobře některé typy aplikací. Nemusí to být úplně vyšperkované se super animacema. Když máte nějakou aplikaci, která zobrazuje data, která prostě sama o sobě má nějakou užitečnou funkci, tak ti lidé si ji stáhnou, i když prostě není super cool a tohle, ale vypadá prostě dostatečně dobře, že neurazí. Jo. Pak další, co ušetří práci třeba při tvorbě ikonek, zase na webové stránce App Icon Template
www.ikonek.com najdete takovou šablonu pro jednodušší vytváření ikonek. Tady na stránce Graphic River, když se přes menu proklikáte zase na ikony a software, tak tam jsou opět zase přímo hotové ikony, které si můžete stáhnout jako v řádu třeba za $5. Si stáhnete přímo Photoshop soubor s nějakou ikonkou a můžete se upravit. Většinou je to třeba nějaké pozadí, prostě grafické, a do toho si můžete přidat svoje logo. A takhle jednoduše si stáhnete ten podklad a už prostě pokud máte nějaké jednoduché vektorové logo, tak to bude vypadat taky dobře a ta ikonka opět neurazí. No. Samozřejmě nějaký zkušený designer vám řekne, jo, to prostě není nic extra, ale uživatelé obyčejní jako nejsou super zkušení designéři, kteří nebudou tam šťourat do každého gradientu, nebo jestli tam máte pixel perfect nebo ne. Ale když to na oku bude vypadat prostě dobře, tak si myslím, že může být dostačující i nějaká šablona ikonky prostě za $5. No a pak je to tady to stejné, můžete sehnat i designéra třeba zadarmo. Například mě oslovil známý, nedávno jsem vydal svoji aplikaci a prostě známý mi řekl, jo, to je zajímavé, hele, udělám ti design zadarmo, prostě chci se naučit dělat iPhone design, scháním reference a prostě udělám ti to zadarmo. Takže je to možné, když je to začínající designer, tak musíte být připraveni s tím, že s ním je potřeba trochu pracovat. Já jsem mu třeba radil, jaké jsou zvyklosti na těch iPhonech, co tam jak jsou, jaké jsou rozměry, kterých tlačítek a tak dále. A trošku jsme to iterovali nad tím designem, ale ten výsledek teďka jako je velmi dobrý a myslím si, že je to prostě profesionální design. Takže spousta designérů si myslím, že je ochotná taky, pokud schání reference a jsou třeba dobří na weby, tak dokážou udělat i pěkný design iPhone aplikace. A nebo to samé, pokud máte hodně zajímavý projekt, tak designer třeba do toho s vámi taky může jít za podíl. Pokud nemáte peníze, ale jste ochotní se podělit ze zisku. Pak při vývoji se vám bude taky hodit nějaký pomocný software, který vám ušetří čas. Velmi známé, už tady bylo zmíněno App Annie, nebo podobné App Figures. To je software, který vám přehledně ukáže statistiky prodejů, můžete se tam dívat na reviews a na nějaké další údaje. Ten App Annie, já používám oba a App Annie je ještě lepší v tom, že pokud třeba chcete ty statistiky prodejů sdílet s nějakým dalším člověkem, tak v App Annie se dá nastavit, že i když máte tam zapsaných více aplikací, tak mu můžete povolit jenom určité aplikace, aby ten další člověk viděl a zároveň tohle je, tato feature je pořád zadarmo. Když to třeba v tom App Figures, když chcete statistiky sdílet s někým jiným, tak už si musíte zaplatit placený účet. A třeba ten App Annie, já ho stále využívám zdarma a můžu vlastně si zvolit, které aplikaci chci s kterýma lidma sdílet. A vím, že nebudou vidět třeba prodeje mých jiných aplikací, které už se jich netýkají. Pak jsou nástroje, které vám pomůžou třeba při sledování crashů, to znamená, když aplikace spadne, je tam nějaká chyba, tak přes Crashlytics, který je taky zdarma a je to výborný nástroj, tak vám ukáže, co tam bylo za chyby, posílá vám e-maily, ukazuje, kolik uživatelů, jaký mají přímo operační systém, jak si to bylo na iPhoneu, na iPadu a tak dále, je to hodně užitečné. Flurry je zase služba, která vám ukáže analytics, to znamená počet zobrazení, statistiky, něco podobného, jak je Google Analytics, akorát tohle je prostě pro mobilní zařízení. Taky je to, no, dotaz? Můžu, že tam nemáš Google Analytics z nějakého důvodu, nebo? No, z důvodu, že v podstatě jsem si na ně nespomněl, ale vím, že Google Analytics mají taky mobilní. Mají to jako nějaká beta, ale třeba používali, jestli třeba máš nějaký důležitý. Já jsem to, ne, já jsem to, jako vím, že to je, ale nějak jsem to nepoužíval, protože pořád ty flary nějak mi přišly, že jsou jako vymakanější. A tak. Ale možná už Google je na tom dobře, teď nevím.
test flight to je zase, pokud máte svoje testery a chcete jim jednoduše posílat nové verze, testovací verze aplikace, tak na to je výborný test flight, ten je taky zadarmo. Pak samozřejmě nějaké kolaborační nástroje, pokud pracujete v týmu, tak to jsou Trello, Asana a těch je úplně obrovská spousta. No a na prototypování a dělání mockupů, to znamená takových jenom testovacích vzhledů aplikace, tak můžete použít třeba POP nebo Blazabing Mockup, tady těch prototypovacích nástrojů je taky obrovské množství. Tak. Další důležitou věcí je webová prezentace. Myslím si, že určitě pomůže, pokud pro svoji aplikaci máte nějakou mikrostránku, kde prostě je nějaké jednoduché video, nějaký popisek, jako co ta aplikace přinese uživatelům. A tato webová prezentace taky je jako dobrá, hodí se dělat i efektivně a musí se jako nad tím nestrácet čas. Já jsem třeba z začátku, když jsem chtěl už mě ušetřit, tak jsem si říkal, jo, stáhnu si webovou šablonu zdarma, tady to free.css templates, ale po tom, co jsem teda si stáhl nějakou šablonu webovou, která vypadala docela pěkně, tak když jsem ji jako začal do ní dávat ty data, tak jsem zjistil, jako, že hromadu věcí musím upravit. Já sám, který jako webové stránky nedělám, tak když jsem se podíval na ten HTML kód, tak mi přišlo, že prostě tam to bylo jako špatně z některých pohledů. No a strávil jsem nad tím hromadu času a proto příště už bych doporučil třeba koupit si jako hotovou šablonu. Jak jsem říkal, jako na svoje osobní stránky už jsem si koupil za $8 výbornou šablonu, která je asi tak o 1000% lepší než ta zdarma. A když si jako vezmu, kolik jsem strávil času jako upravováním té šablony zdarma, tak jako by mě to stalo mnohem víc, kdybych ten čas jako věnoval programování. No, a pak pokud třeba chcete si z webové stránky hostovat sami na svém hostingu, tak se dá použít třeba App Engine, který já používám. Na to se dá i napojit vaše vlastní domény. A je to taky zdarma, pokud tam nemáte jako hodně velký trafik, pokud tam není hodně velké množství návštěvníků. Zároveň App Engine se umí škálovat, to znamená, když nárazově přijde velké množství jako nových, třeba když o vás napíše nějaký hodně známý blog nebo něco a máte najednou tisíce návštěvníků, tak ten App Engine prostě vám jako zaručí, že ta stránka bude stále dostupná. Když to jiné klasické hostingy třeba pod tím náporem návštěvníků můžou zavarovat a webová stránka nebude dostupná. Nebo existují služby jako například webflow.com, kde si tu webovou stránku můžete přímo nakonfigurovat a přes tu službu ona vám to vlastně bude publikovat do internetu a bude vám to hostovat a tak dále, můžete si tam opět dát svoji doménu a takové služby často, většinou co jsem zkoumal, tak to byla zdarma, ale pokud jste to chtěli mít na vlastní doméně, tak jste si museli koupit už nějaký placený účet. Tam dotaz vzadu. No, nebo to můžete ohekovat ještě. No, službou Cloudflare, která vlastně je kdyby ty stránky převede do statické podoby a sama je jako publikuje, i když jako fyzicky ty stránky jako jsou na jiném hostingu. Ale to Webflow možná někdy vyzkouším, oni tam mají jenom pár šablon, ale jedna vypadá jako docela pěkně taková právě na prezentaci mobilní aplikace. A to Webflow je docela pěkné, že tam si to můžete všechno hezky sami nadizajnovat. Akorát u mě je právě ta slabá stránka design, takže pokud nemám něco vyloženě hotového, tak se do toho nepouštím sám do designování. Tady na ukázku vlastně, můžu říct, tohle byla ta webová šablona zdarma, kterou jsem si stáhl. Pak jsem ji nějak takhle upravil, aby prezentovala tu moji webovou aplikaci, teda mobilní aplikaci. Jenomže i tak jsem zjistil, že například ti, kteří používají Adblock, což je služba na blokování reklam, tak těm se to jako ukazovalo takhle. Jo?
že vlastně jako to nejdůležitější, což je tady tahle oblast, kde je prostě video, nějaký upoutávkový text, tlačítko na stáhnutí, tak ten adblock vlastně odblokoval, protože si myslel, že to je nějaká reklama. Jo. Tak jsem si říkal, tak to je asi kvalitní webová šablona. Nakonec... No, jako vlastně, nakonec jsem zjistil, že v HTML kódu byl jeden tag, se jmenoval přímo adbox. Jo. Nevím proč. Vlastně tady v tohle, v čem, tak to bylo jako v bloku, který se jmenoval adbox, takže si prostě ten systém myslel, že to je reklama. No. Takže to celé... Takže jsem to jenom přepsal na něco jiného, dal jsem tam s tím intro a už to funguje dobře, no. Takže občas jako je dobré si vyzkoušet i tyhle věci, abyste nebyli překvapení. Mě to řekl asi po měsíci jeden kamarád, který to používá, ten adblock, že se mu to vůbec nezobrazuje. Nebo spíš, že já jsem mu to posílal, mi řekl, no, kde máš jako nějaké tlačítko na stáhnutí nebo tak. A říkal mu, pak jsme zjistili, že on tam vlastně většinu toho ani nemá. No. Tak. Další hodně důležitá věc podle mého je video. Podle mě jako hodně funguje i z marketingového hlediska, když máte nějaké jednoduché ukázkové video, minuta, které prezentuje tu vaši aplikaci. A to video pokud možno musí být jako co nejvíc profi. Což samozřejmě, když si uděláte sami, tak to může být obtížné. Ale existují možnosti, klasicky se dělá, že si na nějaký fotoaparát třeba se stojanem si nějak naaranžujete, aby to koukalo na ten váš iPhone a normálně to rukou tam klikáte, to si nahráváte a pak vlastně z toho vytvoříte video. Takovéhle videa jsem viděl jako docela pěkné a bylo to jenom takhle ručně nahraný iPhone a někdo do něho ťukal do té aplikace. Nebo další možnosti jsou použít simulátor. A existuje software, který se jmenuje SimFinger. A to je software, který vám místo kurzoru jako myši v tom simulátoru udělá kolečko, takže to vypadá jako, že to je prst. Možná jste někdy viděli takové video, kde se pohybovalo kolečko a vždycky na něco ťuklo. Tak to byl ten SimFinger. No a s tím je spojené samozřejmě, že ten simulátor běží u vás na počítači, takže potřebujete software, který vám bude nahrávat vaši obrazovku. Což jsou softwary, třeba umí to AI a na přehrávání videa, jak se jmenuje? QuickTime, jo. QuickTime to umí, to má každý Appleista na svém počítači, nebo jsou nějaké softwarky. Kdysi dávno jsem stáhal nějaký z App Store za taky $5 a byl docela dobrý. A neopak jsou jako vyloženě profi soubory, profi aplikace na nahrávání obrazovky a ty už stojí třeba 50, klidně $100, záleží na vás. No, další možnost je použít AirPlay Mirroring. To bylo, jak tady kluci si z iPhonea to jako sdíleli na svůj notebook. Tak v podstatě takhle si můžete svůj iPhone, normálně klikat si to na svém iPhoneu, vám se to bude ukazovat na notebooku, opět si v tom notebooku budete nahrávat obrazovku a máte nahrané vlastně to chování té aplikace pomocí tady toho AirPlay. No a pak další softwary dobré na post-production, to znamená, když máte video natočené a chcete ho upravovat, tak iMovie, to je, tuším, že je to stále zdarma nebo není? Jsem si jistý, jestli k novému macOS se to dá, je to tam pořád, jo? K novému ta verze, kterou máš k tomu novému. Jo. Takže neupdatuje si. Jde to i k starému a musíš si stáhnout nejdříve trial verzi. Jo, a on potom pozná, že máš trial a automaticky ti nabídne update. Ten update už je ten placený. Jo. Takže takhle už 3,20€. No, ten iMovie prostě je výborný. Abyste si video upravili, třeba doplnili tam nějaké jako textíky popisující ty funkce, dali tam nějakou pauzu nebo něco, přiblížili, zrychlili a tak dále. No a taky většinou k videům je pěkné dát nějakou pěknou jako písničku na pozadí, která to hezky jako podbarví ten zážitek z toho videa. A třeba existuje stránka freestockmusic.com,
kde je spousta takovýchhle písniček zadarmo, nebo věřím, to jsem moc nehledal, ale věřím, že takový bude jako mnohem víc, kde si prostě stáhnete MP3 a můžete ji použít libovolně i pro komerční účely. Já jsem tweetnul nějaké tipy, jak udělat dobré video. Takže na mém Twitteru Jiří Urbásek se můžete podívat, je to jedna webová stránka, to je blog, kde právě jsou popsané, jaké možnosti, typy na software, který se dá použít při natáčení videa. A tady druhá stránka, ta ukazuje, jak nějaký člověk použil GoPro kameru a chodil vlastně po městě, natáčel si takhle ruce, se kterými vlastně cvakal do té své aplikace a vytvořil z toho jako úplně skvělé video. Takže na to se podívejte. A ukázka toho, jak se dá, nebo jak může vypadat video, které prostě natočíte stylem, že máte na stole položený tablet nebo iPhone a prostě ho natáčíte třeba foťákem, tak je tady nedávno firma Moravio sdílela tady tohle video, které mi připadlo jako docela dobré. Na to, jak jednoduchým způsobem bylo vytvořené. Jo, když se vám nebude klepat ruka, tak myslím, že to bude stačit, a když někdo jiný na to jako prostě bude pěkně srozumitelně ťukat, ať jako ten člověk, který sleduje video, stihne jako zjistit, co na té obrazovce je. Je tam nějaká hudba opět jako podbarvení a vypadá to dobře, to video. Tak, další věc je marketing. To je takové ještě jako pro mě stále neprobádané úplně. Jako mám zkušenosti s marketingem v České republice, to je poměrně jednoduché, to stačí osobně napsat lidem, kteří provozují nějaké webové stránky, kde se píšou recenze aplikací. A co jsem napsal, většinou jsem jim třeba napsal e-mail, hele, jako tady takovou aplikaci jsme vydali, umí to tohle a tohle, budu rád prostě, kdybyste ji vyzkoušeli, posílám vám promokód na stáhnutí zdarma a pokud se rozhodnete napsat recenzi o ní, tak budu moc rád. A většinou se mi vrátilo, jasně, vyzkoušíme a prostě recenze byly. Nebo to je na osobních kontaktech, pokud znáte někoho, kdo třeba takové recenze píše, tak třeba se s ním dohodnete a může vám recenzi napsat. Jako víceméně tohle to samé funguje v zahraničí, akorát, že ty populární zahraniční stránky, tam jim si myslím, že chodí stovky takovýhle nabídek denně, takže oni jako nemůžou na všechno odepsat, musí si prostě vybírat, o čem napíšou, a je mnohem těžší tam jako prorazit a taky, aby se vám poštěstilo mít recenzi na vaší aplikaci. To už jako musí být něco fakt, co je inovativní nebo něčím zajímavé, že i ten autor té zahraniční stránky jako se rozhodne sám o tom napsat, že ho ta aplikace zaujme. Samozřejmě dá se to propagovat na kanálech, kde se pohybuje vaše cílová skupina. Když budete mít aplikaci pro motorkáře, kde si můžou, nevím co, konfigurovat svou motorku přes iPhone, tak bych šel prostě na nějaké fora, kde jsou motorkáři a tam prostě jim řekl, hele, tady prostě jsem našel takovou aplikaci, jo, co na to říkáte a tak dále. No a jak říkám, hodně funguje to video. Pokud máte pěkné video, tak to lidi rádi prostě šíří, sdílí si to a tak dále a udělá to hodně.